sama. Chtěl bych pěstovat dýně sama. Podáš mi melon sama. Sama. Chtěl bych ti pokouřit. Sama. Máš přece rád Froda. Uděláš Froda rukou sama. Sama. Může se ti udělat do očí sama. Bohužel to asi nebude. Je tady ta Frob. Je tady ta Frob. Taffy, proč chceš celou zemi? Taffy, proč jsi tak zlý? Taffy, proč jsi tak války chtivý? Proč nenávidíš rod lidí? Taffy, proč vůbec jsi? Proč vůbec ty? Tak prahneš po krvi! Sama, bude to pěkný, když se budeme dělat oba dva rukou. Sama, chtěl bys se taky se mnou dělat? Sama, chtěl bys mi to dělat rukou? Sama, bude to pěkný? Sama, prosím, sama, sama, dělej mě rukou, sama, dělej mě rukou, dělej mě rukou, dělej mě rukou, sama! Sama, sama, budeš mě dělat po cestě k hoře? Je to příjemný, sama, líbí se ti to sama se mnou? Líbí se ti to samé, je tohle hezký samé, jo, samé, jo, samé, jo, samé, jo, samé, jo, samé, jo, vysaj ho, samé, jo, samé, jo, samé, jo, bože, jo, samé, vysaj ho, vysaj to, samé, jo, to bylo hezký samé, jsi opravdový pomocník samé, co bych si bez tebe počal samé, co bych si bez tebe počal samé, můžeme pěstovat dýně a tak sama. A nebo se můžeme honit sama. Nechtěl bys si to se mnou dělat sama? Budeme si to dělat sama? Bude to pěkný sama? Víš sama? Bude to pěkný. Fakt jako sama. Můžeš mi věřit sama? Já jsem totiž sebou sama. Já ti nechci klamat sama. Chceš mě sama? Můžeš mě mít sama. Můžeš mě celýho mít sama. Celýho sama. Celýho sama. O sama, sama, o bože, sama, sama. Líbí se mi to, sama, sama, měj otevřenou pusinku, sama, sama, jo, to je příjemný, sama, pokáčuj, sama, jsi dost dobrý, sama, kde jsi vzal takové zkušenosti, sama, sama, jde to samo, jo, samo, jde to samo, sama, samo sebou, sama, že jsi nejlepší, sama, kuřo dál, sama, kuřo dál, ty jsi král, sama, sama, sebe sebou samé, tě nikdo neklame, tady tě nikdo neklame, jsi král samé, pokračuj s hledem dál samé,